Ahoj děti, probíráme stranu 51 nadepsanou D7 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha se slovními úlohami. Máte zkušenosti? Tak zase samostatně, já si myslím, že to zvládnete. Prosím, přerušte video a až slovní úlohu vyřešíte, tak si porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Já nebudu otálet a řešení ukážu. Tak, čím jste začali, že se ptám? Čtením zadání. Přečti, spočítej a napiš. Potom jste četli zadání slovní úlohy. Roman má v misce 18 malin. Jitce dal 6 malin. Kolik malin Romanovi zůstalo? Kdo jste měl po ruce pravítko, vzali jste pravítko a potrhli otázku. No a kdo ne, zůstala nepotržená, jako mě zůstane teď, ale v jednom momentě se musíte k otázce vrátit. Co jste začali dělat nejdříve? Znázorňovat. Kde jste brali informace? Tak, ve slovní úloze. Roman má v misce 18 malin. 18 prázdných koleček. 10 a ještě 8. Jitce dal. To znamená, že mu ubývalo, začali jste škrtat 6 malin. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou. Kolik mu tedy zůstalo? Měl 18, dal, znamená minus 6, 18 minus 6 rovná se 12. Teď ta otázka kolik malin Romanovi zůstalo? Odpověď, Romanovi zůstalo 12 malin. No a vidím, že tady ta odpověď je zapsaná velkým čiskacím písmem. Jedna výzva je konec školního roku, že byste to nedokázali napsat psacím písmem s velkým písmenem na začátku věty a s tečkou na konci věty, já si myslím, že tohle vy nyní dokážete a napíšete odpověď třeba do nějakého jiného sešitu.